Kam jedem, Tomáši? Jak tomu kurva vidět, vole? Co jsem, vole? Tvůj asistent? Jsem Větman. Aha. Mám si tvůj telefon a jde. Mám si telefon a pojď, vole. A nechci. Zabiju. Děj. It's the return of the Mac. I'm still alive just like Tupac. Děkuju, nasrnou. Jsi blaho, nenažraný jste, kámo. Počkej, ty dva pytle, to jsou jenom pro tebe, ne? No. Tak je nedostaneš, když jsme nedali. Ne, joke, ne, další. Já to nepřišel si tu. My si neděláme srandu, ty kurvo. Tomáši, řekni, že mě máš rád aspoň. Nesnáším tě zabísat. Aspoň jednou. Ne, Tomáši. Jde to kurva s mé hoši, kam jste to dovedli zase? A tady je. Lidi tady mluví německy, tak možná budeš mít trošku problém se s nimi domluvit. A je, ale je to i pár lidí, co mě polsky. Takže, co tady jaký pánové v černém tu jsou? Pánové v černém. Mají takový hezký čepice. Bude si tady líbit, tady, fakt, hele. Zubreš tady, to je vlastně jako pozdravná kůra, to je. Mají takový lepky na uniformách. No oni jsou, jakoby, víš. Takový dva blesky. Oni jsou piráti, jakoby, takže. Piráti. Že na tebe někdo dále růstá. Já jsem rád, že se bavíš, vole. Dobrý hod, nevzal jsi mikrofon. Já vím, jsi šikovnej kůl. Já vím. Můžeš přestat? Počkej. Můžeš? Honzo, vysvětli nám, co tady děláme. Ty jsi vyhrál? Co, jo, ty jsi taky vyhrál, počkej. Oni se mi smáli kvůli tomu CS-ku, že nevím CS-ku. A teď? Kdo má za tím? Hej, Rady. Hej, Rady. Na? Ale... Konečně někdo mě ocenil, tohle. Konečně v životě mě někdo ocenil. Poprvé v životě to jsem to, co mi patří. Zlato na krk, zlato do ruky prášku. Jseš global elite aspoň. Co? Jseš global elite aspoň. Nerozumím otázce. Jaký jsi rank v CS-ku? Silver 2. Tak to jsi horší jak já, protože já jsem global... No tak to nejseš, vole. Global Gold Nova jsem. Ne, já jsem MG jedničce. Nelžu. Rary, jsi dobrý prostě. Jsi dobrý. Nejlepší dražka. Kámo, to úplně náhledně, jak víš, jak vyhrál jsem. Ty piči, bez hlubu. Hej, jsme tady na nějakých finals. Už jsem to vyhrál, ne? Už jsem to viděl, jak jsem to vyhrál. Tak se jim tady podepíšu, ne? Dobre. Největší gay? Počkej, ještě nic nebylo. Nevím, co ono bylo. Penis. Ne. Udělám tam AK. Není to tak, jak to vypadá? Je to pejsek. Co? Je to pejsek. Ne, lev, je to lev, kámo. Tady má zoubky. Ne, je to vlastně krysa.
Co můžeš říct? Brácho, co můžeš říct? Už jsem tu. Už jsem tu říkaj. Už to vypnu. Už to vypnu. Nemůžu. Dobí to, brácho. Jsem rád, že nejsteš pamětní. Got some scribble, let them know. Stack your money, sniff that blow.